Čau lidi, tady je Berserker a vítejte u 12. dílu Let's Play Legend of Grimrock. Možná jste si mohli všimnout vlevo dole, že když jsem pustil teďkonc video, tak tam vyskočily nějaký achievementy. Já se na to rovnou podívám. Ale to už myslím máme dlouho. Ono to je tím, teďkonc ta hra je v nový verzi. A nerad bych se plet, ale myslím, že jedna z novinek je, pokud teda nebylo už dřív teda, že přibyla podpora Steam Workshopu, což znamená, že instalace nových dungeonů a nových misí a dalších věcí a tak, je záležitost jednoho klepnutí myší. Takže jakmile dohrajeme tuhletu základní hru, tak pokud by byly nějaký přání nebo žádosti o další videa ze světa Grimrocku, tak můžeme spolu projet nějaký custom dungeony. Další věc, co jsem chtěl zmínit, je, že divák TheJKLM21, nebo tak nějak, nám doporučil štít, který se dělá tímhletím tohletou kombinací. Ale já ještě na to nemám, koukám level. Nevím teda už, co je to za štít. Mám takový pocit, že jedovej. Takže buď to dostaneme na tady na 11 Earth Magic, nebo na 4 Air Magic. Nebo na sedmičce Farmagic, nevím. Každopádně štít někdy možná bude s trochu štěstí. Tak, a kde my jsme, jak se dává inventář? Jo. Už jsem to dlouho nehrál. A teďkonc... Kde my jsme skončili? A co jsme dělali? Jo, nás tady zadrželi ty slizy. Upsi daisy, přesně, kurva, přesně pro tohle. Ty jsou teda hustý. A oni jdou jako dost stěžka zabíjet, no. Takhle, šup. A je. Už jsme zase celý jedový. Ty vám už si vůbec nepamatuju. Ty kouzla, ty vole, fizzle. Fakt nevím. To už jsem zkoušel vlastně. Hergot, já jsem levej jak... Jo, aspoň oheň si pamatuju ještě trošku. Budem používat oheň, no. Ty vole, mizíme! Au. Oh, aspoň že tak. Dobrý, tak zabili jsme aspoň jednoho slizouna. Radši to uložíme a zkusíme se na chvilku vyspat, no, z tohohle. Tak, kozel, kozel má hlad. Minotaur teda. Tak mu dáme najíst. Nikdo jiný hlad moc nemá. No, dejme tomu. Zpět dál, chlapci. Tak a uvidíme, jestli zabijeme toho posledního. Jožišmarja. Tak, paráda, takže můžeme odpočívat dál. No ale bylo to těsně tady teda. Bej to vteřinu dřív, tak nám umře chlapík. Tomu vrátíme i s úrokama slizovi. No, tak už pomalinku dospáváme. Dejme tomu. A tamhle už je, tamhle ho vidíme. Doufám, že je poslední. Pojď, hajzle. Au. Ne. Taky se budu muset ještě naučit znovu ty kouzla. Já vždycky zapomenu, když tohle to začnu znovu hrát. No a už nemáme kam utéct. Bomba? Ale nějak to zvládnem. Za chvilku je mrtvý.
mrtvej, cítím to v kostech videa. Ale. Došla nám louč? Tady máme ještě nějakou. Jo, Minotaurech má spoustu a chlapíky taky nemá málo. Takže dobrý, nemusíme se nějak moc strachovat, ale stejně až nějaký louče uvidíme, tak se zase začneme sbírat. Co je tohle? Jo, to je další tato věc. Hrkot, kdo to všechno u sebe má? Ty, dobrý. A slyším zase kostivce, to je nepříjemný. A vida. Tak doufám, že jsou přesně tam ty kostlivci. Ne, drahokam. No tak aspoň k něčemu to tady bylo. Tak a jdeme přemýšlet, jak otevřeme ty dveře. Který... jsme našli... úplně... Hrgot? Který jsme našli tady na začátku. Tady to říká Feed Me. Nakrm mě. A já vůbec nevím, jak ho mám nakrmit. Aha, vida. Můžu to sebrat? Jo. Slimed. No vida, přežil jsem slimáky. Tak co je tohle? Poison bomb. Oh, kuše. No ne. No a to je asi všechno tady teda, co můžeme najít. Což mě úplně extra netěší, protože to nás vrací zpátky do našeho problému. Který zněl, jak dál tady. Co tady s tím? No. Tady jsou ještě nějaký, tady jsme ještě něco neprozkoumali. A ještě rovně, takhle, říkám to správně? Jo, v podstatě jo. Tak, takhle, takhle a tamhle. Tak a co tady zápovědu? Spektr... aha, tak to mi toho moc neříká. Ale zkusíme tam... a já to můžu vysavovat. Zkusíme tam šopnout nějakou blbost. Ah. Výborně. Takže tam dáme taky nějakou... takovouhle věc. Tak a tím pádem to tady zůstane otevřený na furt. No, jídlo se nám docela hodí. Tak. No, jsme na druhé straně. Hurá! Co je tohle? O, čapka. Poznámka. Našel jsem lepší brnění, takže nechávám moje staré vybavení tady. Příliš špatný, že jsem byl trochu nešika. S lehkýma, s koženýma, nevím co je grief, s nárameníky, nevím. Nebudu riskovat někam chodit sám. Ne, nebudu riskovat, nebudu, ach jo. No, prostě blablabla, neví jak otevřít dveře. Což teda není sám. Uděláme si to s tou čepicí. Máš ty schopnost lehkého brnění, kozlíku? Jo, máš. Ale to jsi jedinej s tím, viď? To asi budeš jedinej, no. Dobrý, no. Takže nikdo jiný asi čepici chtít nebude. Čímž pádem si ji necháš u sebe ještě. Lepku si taky vezmeme. No vidě.
Tak se rovnou vyléčíme. A od toho máme klíč. Otázky. O, palcát. Ale pěknej. Co, nelíbil by se ti víc? Co teď máme? Attack power 12. Speed 10. Přesnost minus 5. No. Herdek. Kamaráde. To s tím a tím si to užiješ. Tak. No a to by asi dáme na příště už. Ten mě někdo furt píše dneska normálně. Já si to musím vypínat tyhle komunikátory, než začnu nahrávat video. Ježišmarja. Ježišmarja, hro, co to děláš? Tak. Ah, super. Výborně. Au, au, au. Jsi jedovej. A to se mi moc nelíbí, lumpe. No, tak to jsem fakt nechtěl. S tímhle se nedá ani moc dobře uhnout. Výborně, tak Mák už je nemocný z toho celý. Au. Ty vole, Mágu. Třeba bych to pauznout a jít do inventáře. Ha. Kurva, kurva! No, řekl bych, že to nebude opět ten způsob, jakým jsme to měli vyřešit. Výborně, já to načtu. A zkusíme to ještě jednou. Co se stane, když já udělám tohle? A mají to pošefovaný, aby to nešlo zmáčknout a zablokovat si postup. Tak, teď jsem si vypejtoval kouzlo jedno. Já bych si potřeboval zjistit, jak se dělá led, abych mohl sejmout oba dva na jednu, když tak. A výborně, jedno jsme dostali teda. Jo, takhle by to nějak mohlo asi jít. Takhle ho pomalinku ujebeme z dálky. Jsi bodilnější v tvůj kamarád, člověče. Tak pojď. No, vida. Mák je trošku nemocný teda, ale z toho se vylíže. Co tady? Klíček. No, vida. No, a bylo to pěkně těsně. Tak, vezmeme si louč a trošku se vychrápeme zase. Čekáme ještě na manu, ale prdíme na manu, ona sám obnoví sama. A jdeme si odemknout. Když zjistím, kam jsem strčil ten klíč teda. O bože, to tady je. Žádný tajný zdi? Ne? Dobře. Dobře. Nevypadá to. Skoro se to tady tomu nabízí. Ale ne, Jo a... No, já si radši ještě zjistím teda ten led. Někde v soukromí. Tak, já jsem ti to narval do nějakých beden, viď? Jo. Aha.
Je takhle to je. No jo, Poison Shield. Měl jsi pravdu, člověče. Takhle se to dělá, ale potřebuji na to Earth Magic, no. To je vole, a to, to určitě nebude do příštího levelu. Poison Bolt. A já měl pocit, že takhle jsem to zkoušel, ale nešlo to. No nic. Poison Cloud. Dobře, dobře. Tak, a teď jsme ještě něco našli. Kam já jsem to zase strčil? Ježišmarja, kam já jsem... Jo, tady to je. Aha, recept. Láhev, to máme. Blood Drop Blossom. Blood Drop Blossom, aha. Tak tu nemáme. Pokud to nemá u sebe žena. Ženo... Máš láhev. Pytli nic. Co tady? Máš tam něco? Nevypadá to. Nevadí. Ale. Láhev. Tak a použijeme rovnou ten tvůj druhý pytel. Ať se ti to takhle tady všechno neválí. Volně. Co tam ještě dáme? Ale tohle to tam strčíme. Další láhev. No takhle. Budeme se stačit. A podíváme se, co tam je za hrůzu. Kudivu nic. No, a dva portály. Co pak je tady za zprávu? Time and Tide. No? Ty vole, tam jich je. Vylumpy. Oni nás obklíčujou. Ne, neobklíčujou? Dobře, tak ne. Já už jsem myslel, že jo. Hezky. Au. Ale na to není moc dobře. Ale něco bysme nezvládli. No pojďte. Ježišimara, tak už se rozhodněte. Aha, já se budem takhle stát. Budem takhle stát a čumit na sebe, jo? Když jinak nedáte. Jsi sám, co, hajzle? Umřeš. Umřeš. Prc. No vidíš. Fuj. Tak to byly ty zvuky, co jsme slyšeli. Tak co je tady? Put to sleep. Eternally imprisoned. Best gardens. What? Menagerie. Ne, francouzsky opravdu neumím. Ono to dost možná ani francouzsky nebylo. Jo, takhle. Co on nám to říká, kam nás to teleportuje, tohleto? Cesty myšlenky? Chceme do cesty myšlenky? Co jo? To je dost divný, tady ty zkazy. Time's forgotten, cavern still echoing. No hele, radši to takhle nejdřív projdeme. Podíváme se, co tady ještě je. Jo, tady potřebujeme klíč, který... asi nemáme. Hele. Klíč nemáme. Dobrý. To nevadí. Zkusíme teda ty teleporty, no. Ups! Dobře. Takže bych to viděl tak, že nejdřív se asi vyspíme, ať tam nejdeme polomrtví. A, vida. Další zkaz. Díval jsem se, jak tohleto podzemí budují. Ale odebrali to mým lidem a změnili to.
vyplnili to pastmi a hádankami. To není, jak tohleto místo mělo vypadat, jak mělo být. Dobře. To je příjemný výzkaz. Na druhou stranu, kdyby jim to neodebrali a nezměnili, tak by nebyla tato hra. Ježišmarja, kde jsi tady vzal? Ještě jsi tak levej. Pff, lol. Zautoč taky, ne? Zautoč, vole. Zautoč. Ježiš, další? Já jsem vás pěkně probral, co? A? By se ti líbilo, co? By se ti líbilo. No, vidíš to. No, takže to by asi takto stačilo zatím. Já si vlezu zpátky do téhle pozice a pokračovat budeme se příště. Zatím se mějte, lidi, a čau!